Ahoj a vítejte u vašeho, u dalšího dílu, tentokrát u Survival Games. Jo, přesně tak. Jo, podíváme se prvně na Hunger Games, jestli tam bude plná arena, když tak by to se stříhat. A tak půjdeme na Adamovi oblíbené Skywars. Jo, Skywars, já. Víš, se fail, že jsou všichni plný. A i Skywars, jo. Jo, na nějaký jsem se připojil. No a ještě na který, jako zjistit. Ah, sakra. Na který jsi kliknul? Nevím, mě to zabilo. Nevím, prostě to zjistíš. Dvojka, zkusil jsem tady. Já ti řeknu, jestli se připojíš. Protože ne, nejsem tu. Mám tab. Ne, já myslím, že to byla trojka. Jo, ty tam musím znovu, no doprčit. Ještě pryč. Tady ne. Tak prostě kliknu sem. Jseš furt VIPčko. Jo, seš tady. Skáču. Ale to nemá nikdo podobný skin jako ty, vidíš ho? Teď s tím se lety prděl. Bobr. Počkej, jak se připrav, 3, 2, 1, hop! Ať je to osmička. Jo, je to osmička. Kde seš, Liško? A už tě vidím. Já mám malé věci. Vidíš toho zeleného? Toho zeleňáka vedle mě. Toho s tou bílou mikinou. Jo, toho zeleňáka. Musíme zabít toho s tou bílou mikinou. Ten brání našemu spojenectví. Naší lásce. Oh. So cute. Cože, fuck you. To je, co jsi říkal. Zeleňáku. Mám nekonečný zdroj. Nevím, jestli to to. Já mám taky nekonečnej. To jsme dopsu. Někdo mám nejlepší ostrovy, mají smůlu. Jdem do toho zelený. Nikdo nezabrání naší lásce. Jsi Archer? Ne, já jsem ten. Ale mám šípy. Headshot! Trevo, já tě ho budu střílet. Headshot! Lama. Ne! To je jedno, daleko neuteče. Počkej, nebo... já si vyrobit meč. Tak já kdy si vyrábět ty zbraně původně. Já mám jenom na meč, to je dobré. Já mám na meč a na čestoj. Ježiš, jak se kratím meč ještě zase. To je fakt docela... bacha, střílej po mně! Do Anlace se nebude střílet. Já se snažím. Tak jako, ty se snažíš, ale já ne. Já vím, trvá mi to trošku díl, no. Ale tak... mě zestřelí, když tady byl. Tak tam nelez. Střílej, ale já chci ho zabít. A já chci jeho věci. Hej, ty cipáku, už máš nějaký střílník? Ježiš, on má prut. On mě prutuje. Tak to je to správný Anlax, no. Nebudeš kopírovat Anlace. Ty nebudeš kopírat Anlace. To si pokakám. Mám ho teda sejmout? Jo, sejmi ho. Já se ty bojím. Ty byl fail, kdyby zabil mě. Dobrý, to mě asi nezabije. Ahoj. Ej, achievement get a cool. Už jdu za to. 20 čípů. Už jsem tady za to. Tak kde se snajpřit. Ježiš, musím si to bloknout. Hele, nemáš nějaký iron? Dělej, duša, nedával mi iron. To byl nějaký týpek, já ho chci zabít. Je, hele, iron. On nevybral všechno česky. Not bad, jako. Dobrý týpek. Hop. Teď si vyrobíme chest. Pchlajt. Wow! Renderuju to video. Z toho Minecraftu. Hele, držíš mi toto. Jo, počkej, teda máš testičku. Tak snad se vám bude líbit, nebo snad se vám líbilo, pokud jste ho viděli. Pokud jste ho neviděli, tak si ho určitě puste. Jo, tak si ho určitě puste. Ach je. Já jsem to pokakal, Lušane, já jsem to pokakal. Řekl jsi to u minulýho videa. Pokud nemáte odběr u Anlaxe, tak
si ho u něj dejte. Aha, protože máte u mě a chcete ho u mě, tak... Tak si ho tam nedávejte. Protože to je tak si ho tam taky dejte, ať máte radost. Jste happy. Yeah. On měl jenom nový krumpáč. A ty to byl... Blue má zatím 3 kilo. Unlux ani jeden, protože natáčím. Unlux je teď i v této disciplíně naprosto bezkonkurenční. Ne, já jsem tady vždycky dobrý, jenom teďka natáčím a mám to strašně malým okýnku a... Jasně. Nemám prostě podmínky normálně. Vypadni nebo tě sejmí. Vidíš tam to VIP Unlux v tom leaderboard? Chtěl bych tam být. Počkej, dej si tam vodu. Někteří lidi nepotřebují VIP. Tady máš vodu, máš tam vodu. Někteří lidi, Adam, Unluxy, někteří lidi nepotřebují VIPčko na to, aby byli dobří. Já nepotřebuji VIPčko, já jsem byl vždycky dobrý. Tak ten co... Jelej, máš bloky? Ten kretén, bacha! Cukr proce! On si odbouch to strop. To se nesmí, ty cigon! Ty cípáku, zastřelo! To se nedělo, já se snažím, vole. Jo, si dal jsem. Prut na něj! Ježiš, co? Super! Ty máš nějaký bloky? Mám, a hodně. Jsi měl říct, jako. Leží ti tady. Já tady zatím budu rybařit. A tečou dolů, nebo ne? Ne, máš tady u obilí. Ach jo, tak jsem zase v pořádku. Ach jo, ale jako připravte se na to, že to prohraju, protože jako já vždycky jsem tak bláhovej, že prostě jo, zapnul jsem toho posledního a Unlux na mě zezadu prásk. Často to bývá, jo, Unlux zabil Sokra. Oh! Jsi nějakej sniper tam, než snajpří. Ty vole, viděl jsi, o kolik jsem sletěl? Ne, neviděl, já se tady dívám jenom, au! No, řeknu ti, byl jsem kousek od... Odboju. Já mu to zapálit. Co můžu zapálit? Já mám křesadla, jak mi tady zapálit. Ježiš, on je tady! Dřevo. Počkej. No jo, ježiš, on to zastavil, tu vodu. Co budem dělat? Kterou? On zastavil tu vodu! Kurvící písek! Jakou? Tu naší! Ve které pláveš, no tak já jsem mrtvý. Ne, já jsem tam vylil vodu, Adame. Tak. Pozdě. Tak co, já se jdu podívat na Hungry. Jo. A tak takhle to probíhá. Jestli chcete, aby jsme hráli jenom Skywars, tak. Hele, vidím tě, přede mnou druhá liška. Počkej, jsem tebou proběh. No, já ty zase nevidím. Jo, vidím tě už. Už se to odbuhlo. Dobrý. To si děláš srandu. Během toho, co jsme hráli, tak odstartovala devítka. Je, tak Unlux vám to asi střihne a my tady počkáme na arénu jedna. Takže... Někteří lidi, kteří to už sledují od půlky hry, tady musí úplně totálně rapit. Já nechápu, proč se nechce zabít jako. Asi no tak jako, tak máme ještě 426 sekund nebo kolik. Já nevím kolik, no, tak nějakých 800 sekund máme ještě. Nebo tak, že jo, sekunda pryč jeden ten board, ne? Nevím, já to ne. Hej, už se zabil? Ten myšák? No ne. Míšák, Mickey Mouse. On si myslí, že když odkope ten blok, takže na ně vyleje vodu. Ten borec se tady mezi tím lootuje čestky. Rayman. Dobrý týpek, jo. Kdypak seš pane Blue? Na ten čanžík. Teď se jdu dívat na Raymana. Rayman běží. Dobrý týpek. Natuč to, dělej. Já to natáčím. Natáčíš to? Jo. Tak čau, typu. Čau, myšáku. Tohle se říká profesionální kill, ano. Tak jo, tak jdem lobby. Jo. Takže to nebylo moc dlouho. No a teďka jsem zase tady na tomhle lobby, to je úplně... Na pytel. Jak by řekl. Hele, můžeme jít sedmičkou. Také. Tak jdem sedmičku. Sedm. Spawn je v moři, ale je tady ostrůvek. Beru si Linka, jeho.
Jsou tady. Takže teleportéráka. Jo. Ale jsou tady, je tady obří tiger. A vem se VIP linka. Jo, mám VIP. Já si vemu šprta, jako obvykle. Jakýho šprta? No, Libra jen. A jo. Oh my god, kouký. Jo. Jak se říct, utři si nos do knížky. To je dobře. Hej, unlock si, vidíš, kde jsem. Tak já ti řeknu souřadky. X je minus 120. X je 120. Z je 40. 120 a 40. Ti ukážu, jak jsem dobrý skokat, dívej. Ti ukážu, jak jsem dobrý parkourista. 120 a 40. Ještě, ty jsi dřevák, jaký máš souřadky? 70, 80, 90, 100, 120. Doufám, že ne minus 120. Jo, minus 120. Já říkal minus. Ne, říkal si minus, ne, 120. Jo, říkal jsem minus 120. Ne, říkal jsem minus 120. Je tady obrovská tajdě. Tím celou cestu zpátky. Je tady obrovská tajdě. Takže sem asi půjdem. Já už vidím, no. Adame. Víte, takhle tyhle stroby triky, ty má. Ne, ale teď vám ukážu profesionální, teď jakože takhle dobře. Vidíš to? Záběr. Skočím. No tak to bylo ale skok. Co to je za strom? To je z tý mega tajdi. A proč je to tady je takový ten jeden tady? Co? Tady je jedno dřevo a prostě ostatní listí. Já tě nevidím, kde seš. Zlek. Vidím tě. Vidíš, jo, tady dřevo? Tohle, ale když to víš, tak to je i tady, Adam. No, já nevím, co to je jako. To je blok 1.7.2. 1.7.4 už to má opravený. Všemáš, tak to má všechny stromy. Ne, abych pravdu řekl, tak já vůbec nevím, co to je. Ale tady u tohohle to není. Tohle je chytrý strom. Ne, tohle je normální Minecraftní strom. A nebo je zabuglovaný. Kdo se chce mnou být, tak se sejdem. Na X ne, to ještě si. Franta nejde, Franta jde spavat. Ne, Franto nechod spavat. Unlock Steam. Dem Team Unlocks. Ok. Ok. Musím se stát dobře. Ne, nebudu stát. Stůj. To je nejlepší postup. Já budu chtít. Poslouchat to, jak píšou ostatní lidi. Poslouchat to. Chci umět. To je to, víš, to je pravý Bloom style. Ne, to ne. Poslouchat to, jak to všichni píšou, ty jo? Ne, jenom prostě, jak to řekl, dívat se, co kdo píše a prostě trolit. Nemá ninju, chápeš to? On nemá ninju, on má Linkageho. Kdo má Linkageho? Já nevím, někdo, Franta píše, že má ninju, ale nemá ninju. Musíme rychle k tomu, brzdný buba. Hele, nakopáme si mosy stone. A postavíme si chatku. Ne, postavíme si epickou farmičku navíc. Jo. Jestli jste viděli náš deal v Minecraftu, tak určitě víte. Naši epickou stavbu. A doho víš, co je nejlepší. Startuje to 3 sekundy. A víš, že feast v moři taky je. Jakože feast. Já vím, Lukáš to říkal. A Lukáš ví velký hodně. Lukáš říká. Hele, normálně, prostě ano. Viděli jsme tam zdrobilé borce normálně. Na chvilku. A ten borec normálně prostě, on kopal to sklo, tyjo. Hele, kdo chce být se mnou tým, tak se sejdeme na těchto souřadkách. Takže tam půjdeme, ale já mu pod nohy naházím knížky. Jo. Asi tak, no. A bruje. Jdeš těžit dřevo? Mohu. Já mám na takový speciální knížky.
Počkej, nemáš ty náhodou VIPčko, nemáš ty nějaký ty upgrady? Já mám sekeru a dřevěný meč. Tak to je dobrý, to já si teda vycraftím kameny. Nemáš krumpáč? Ne, ne, a jenom... Nemáš jenom... leather armor? Jo, jo, mám, já si dám boty potom. Měli bychom se držet u sebe, jinak zabloudíme. Hele, co kdybys... Hele, jo, blue, co kdybych... udělej ten... Tady máš sekeru. Co kdybych udělal krafták a dvě lodě a jeli bychom někam pryč? Jo, jo, to bude asi nejlepší, já mám totiž toho linka geho, takže se kdykoliv můžeme partnout na spodu. Takže super. Mám tak dělej dvě lodě. Jo, tohle je asi velice nepravděpodobné, že bychom to nevyhráli. Takže vyhráli. Bůh? Já vidím všechno motře. Chtěl bych být tebou, kam. Tak já dáme, já těčka jsem plásnula, tak si ji prosím tě na ní nacedni. A kam jdem? Nevím, tady čo od ní. Formu dělníku Blue. Pojď za mnou. Takhle to obeplujem. Obepluli jsme Ameriku, jsme dobří. A půjdeme ze zadu. O, sakra, se rozsekám. Dobrý. O, ježišmarjo. Ty jsi kret. Kam jdem, počkej. Nevím, tady kolem tohle. To bavl si vědět, já si chci někde zakempit, kde si můžu nakopat nějaký stone a udělat si stone nový meče. Pumpkiny! Ježiši, nenabůrej! Na to chceš pumpkiny? Ne, to... nebudeš si je dávat hlavu. A připadám ti jak... Jak Luka. Ne, jak se jmenuje ten Ondrův bratranec. Jak David. Jo, jo. A jako udělám si tady takový nenápadný vstup do kejvky. Teda do kejvky. A jo, tak to, tohle si připravte, že bude velice častý, že si budu plíst kejvku. A nedr s endem. Jo, to je taky docela častý. Proč mi házíš písek na hlavu? A já ti házím na noho. Ne noho. Prej. Tak, tak jdeme do toho endu, ne? Dušene, ty jsi našel... End portal. No, však si ho postavil. To je nedr. Nejčastější věc, co se kdy stane. Že si Blue plete světový strany. Dušene, ukaž ještě to. Věděte, teď ještě věděte, jak se to jmenuje, že? Ale co kdyby jsme, pokud po tobě někdo půjde, tak mu naházej pod nohy písek. Já mám meč, VIP meč, víš? Ty máš VIP meč, co to je? To je dřevěný meč. No. A kolik ubírá? Ubírá přesně 4 attack damage. To je docela hovno, to je jako normální meč. Však jo, proto, ale je to VIP meč. Takže omlouváme se za technické potíže. Survival Games se omlouvají za technické... Vidíš, že je spawn? Doufám, že jsem přijetl. Fnůř. Já jsem si spawnil tady u horu. Tady přijde. O, oh, Adame, houbičky. Houbitín? Ale tak jak si to pořešíme, vidíš, ne? Jo. Tak kdo se spawne víc v tom Root Forestu, tak ten půjde nazbírat houbičky. Ať ne, já. Tak, já, tak... Ale já ti hodím sekeru, abys šel ještě k tomu. Já půjdu houbičkovat a ty půjdeš sekerovat. Jo, naber nějaký houby, já udělám dva kamenný meče. Jo, jo, to by šlo. No, ale musíš hodit sekerku. Cože? Musíme hodit sekerku. Jo. Ty jo. Jestli jste viděli ten livestream Gývra a Jirky, tak to jsem se díval, že ten server... No, ta arena. 60 lidí tam bylo. Normální je 24. A teď je tady 14 lidí a jako... A jede to v pohodě. Ale když se tak vezete 60 lidí. No, že to jako... Survival není zrovna ten server, který je dělaný pro prostě... Jako, 4 000, pro 2000. Tam mají nastavený maximum, jakože to udrží ještě takových 40 lidí. To by ještě ustálo, ale 60. Jo, já myslím celkově. Celkově to udrží takových 700. No, 800. No, tohle, 700 možná, jo. 700. Myslím si, že je tady 640 většinou. A vždycky jenom refresh a přibývají udělají. Jo, přemýšlím, jestli si nám toho freezera. Ježiš, pardon, mi se vyplo nahrání. Takže nahráváš teď nebo ne? Jo, nahrávám, jenom to. Tak, dobrý, už je to chvíli. Mám to vždycky... Co mě kvítne, nevím. Chceš polívku? Počkej,
všechno na minimum. Jo, tady máš houby, když tak je uhraju. Tady máš ještě visku. Já ti to napumpuju. Jo, máme, myslím, jo, že... to v pohodě, už mám. Tak a pojď rychle za mnou. Musíme se přesouvat, protože jestli jste viděli film Hunger Games, pokud ne, tak doporučuji zkouknout. Viděl jsi to? No. Tak si to pust, je to hodně dobrý. Jsme si kámoškama pouštěli na horách pouštěli na horách Hunger Games. To je dobrý film. Musím. No, je to hodně podobný tomu týhletý hře. Prostě 24 lidí se objeví prostě někde v háji. No, proto 24? 24, protože 12 kmenů, který vlastně jakože pořádají ty hladové hry. S tím účelem, už je to nebaví takhle okopávat. Počkej, Blue! Hacker! Počkej, já jsem tam ten teleporter, já jsem to úplně zapomněl. Co kdyby jsme? Ty jsi viděl! Ježiš, já jsem... Fail. Jo? Pozor, oh! Počkej. Hop, počkej. Se rozbijou. Au. Oh, sakra, já se pasí. Pojď za mnou. Oh. Jdeme sem. Co kdyby jsme šli počkej, do ostatní? Počkej, já se musím... Ale skvělík. Počkej, já musím rozbít ten spavné. No, povídej dál o tom Hunger Games. Je 12 kmenů a každý kmen pošle kluka a holku. Od 12 do 18. A vlastně cílem je, a jenom jeden může přežít, jo. Takže... Takže kluk, ty holka, ne? Ne, takže tam na začátku. Prostě, ale jako i ty kmeny. Tady těžím kousek, tady je kytka. No, dobrý, co? Takže... Ach jo. Kde seš? Za tebou. No. A vlastně pořádají ty hladové hry, protože aby nebyla válka. Takže to jsou oběti. Oběti války vlastně, místo války. A vždycky to jeden vyhraje. A oni tam jsou prostě na začátku, tam umře prostě 9 lidí. Jenomže prostě oni jim na začátku vyhází prostě základní zbraně, třeba meče a takový věc. A líbí se mi to. Zabít ostatní. Mám nějakýho airpo... Já se ztratil. Já taky. To máš pluk. Třeba to je tu, jo, dobrý. Mám nějakýho airpo něco. Jak to bylo? RPCR. Dobrý jméno to. Dobrý jméno na Minecraft. Hele! Nik, pojď za mnou. Můžeš teda shift. Ještě být tady chvilku? Shiftu, je tady týpek. Ty a ty kejv se. Jump on the floor. Je tam. Já vím, že tam je, protože jsem viděl jeho nik. No, proč jak tam? O, jo, ho vidím. Je tady Iron Man. Můžeš ještě teda být chvilku? Jo. Yeah. Počkej, tu se prokopat dolů. Ty tady zatím vidíš ten Iron. No, kdybych měl ten kláč? Jo, to se vlastně nemůže dostat za mnou, že? Ou! Oh. Sorry. Okay. Skoč sem. Hlavně neskákej za mnou. Tady je týpek a má Ironovej meč. Zabo, Adlaxi, zabo. Oh, já ho zabil. No, Adlax. Adlax král všech. A já bez Blue nehraju. Ale počkej, ne, hraj, dohraj to, protože jste tady už jenom 4. Je to nebalý, že zbudu. Ten týpek tady prostě levituje, chudá. Jo, tam jak se čudí. Nebo jestli chci skončit, tak můžeme dát ještě jednu hru Skywarsu. No, tak dobře. Takže doufám, že se vám líbilo, jak jsme hráli Hunger Games. A teďka se vrhneme ještě na ty. Takže teď si musím zase zapnout chat. Skywars 2. No, lobby. Takže lobby a Skywars 2, já jsem říkal.
Jseš na dvojce. Mhm. Tak jdeme. 3, 2, 1, teď. Jo, jestli si říkáte, proč jsme spolu? Ne. Jsem na 4. Já taky. Ale já jsem tady Unlike the Heist, Join the Game a 1. Takže jestli už hraješ, tak se rychle umře. To stejně nestihnu, se zabijí, až budeš hrát. Už tady jsou 2 ze 4. Borec jsem připojila. Kdo tím? Ušetřím ho. Brbu! Ach jo, to se hnedka umru. Jo, čtverkový skybloky, to prostě nemáte proti Unlocksovi šanci. Mm-hmm. Unlock si vezme jenom arč. Má totiž kity a Unlock si vezme šípy a někdo prostě mě. Tady už nějaký borec skočil. Radši skočil, protože nechce víc Unlocksovi nic poručit. Radši. A ty ono to je malé té, se střílí do zbude. Ti věřím, má stejně. Tak řekni. Já ho zabil? Ne. Nezabil jsem. Já to střílím dál. Střílej dál. Až. Ještě ne, ještě zóna střela, ti řeknu. To už budeme vlastně jediný dva, že? Mhm. Jde Unlux, jo. Abych viděl, kde si vám postavíš štít proti střelám. To je blbě. To je strašný strát, to se bude... Jo, dobrý. Počkej, aha, ty seš tady. Můžeš jít proti střelám. Achievement getting good. A dáme? A dáme? Už jsem tady. O ty! Hoho! Noob! Já žiju! Aaaa! Já tě nevidím, já mám malý rendry, jsem. To není fér! To je dobře. Když mě vidíš. Ty vole, já už mám jenom půl srdíčka. A já tě nevidím. Dobře, já se tady čekám, až se vyregeneruju. Tak střílím do prázdnu. Musím nastavit oči jeden zůstavit. Kolik máš ještě šípů? Ještě 100. Ne, jestli 20. Vedle. To nejde prostě. Proti Anlexovi nemá šanci. Tak prostě... tady bych to ukončil, ne? Ne, ještě jednu hru. Ne. Ještě to... jednu hru Anlexíku. Takže 3, 2, 1, teď. Hup. Osmička. A je i den. A jsi tady se mnou. A proč je zrovna vedle mě VIP Archer? Já nejsem Archer, já si tady beru vždycky blbě. Kde seš? Aha, jo, jako vedle mě vidí IPčko a má Archera, protože má Golden Legion. Protože je Golden Legion. Je svině. Ach jo, tak půjdu toho Archera dám. Tak jsem kurňáblů. Jo, tak to hnedka, prostě si vyberu tu čestku a padám dolů. Takže do toho dolů. Schoval jsem se tak, aby na mě ten týpek nemohl. Schovanej. Koho mám za huby? Au. Tyjo, on mi ubližuje snowballama. Koho mám za huby teda? Ale je nějaký týpek, nějaký... To je jedno, prostě vyvraždí všechny. Okay. Ale já nemám vodu, fakt. Já můžu bez vody, to nemá cenu. Tak možná zkus třeba k tobě někdo dojde s vodou. Na, puťa, voda. On si tam vylil, já. Nejlepší nápad.
Ne, kurva, luk! Zkusím to. Jo! To nejde, ten týpek má luk. Rychle. Dobře, schoval jsem se. Kolik máš šípů, no? Kolik? Povedaj. To je fail. Vždycky víří. Au! A trefí. Tak čau, pánku. Smůla měla, no. Byla u mě. Ty vole, co to jako je? Jo. Ježišmarja, tady nějaký blbec. Já mám lagy. Jo, já ho zabil. Tak se zabíjí a tím bych asi... Jo? No, asi už uděláme konec. Ale měli bychom jít prvně na lobby. Takže, wuhuu! Šerulibo! Nechceš jako ještě ukázat ten server nebo kašlan? Jako Minecraft? Ne, kašlan na to. To bychom mohli ukázat někdy, až zase budeme čekat na Hungry. No. Takže, kde pak je Dušan? No. Musím se ho vidím. Na lobby. Chceš u té úplně cedulky? U té tabule. Běžím. Jo, vidím. Takže pojď vedle mě. Tady pojď vedle mě, kam se dívá. Já nevím, či se zapínou. Čtvrkou? Jo, čtvrkou. Pojď vedle mě. Už tam je hezký místečka. Takže doufám, že se vám tento díl byla jsem se Survival Games. Teď mi tam soupl nějaký varzák. Děkuji. Pokud se vám líbí, dejte like. Pokud se vám líbí naše videa, dejte odběr. A pokud máte rád blu, napište koment. Yay! Takže zdarec u dalšího videa.